To je věková kategorie. Tak, ale hlavně teď tady je Daniel Honzik a se startovním číslem 50 tedy jasná pozice ve světovém poháru, ale myslím si, že se velice dobře pere se svojí příležitostí na prvním světovém šampionátu. Viděli jste, i tu drobnou krizi dokázal ustát. Já si myslím, že teda Dáňa velice s hrdostí můžu říct, že ukázal, že Hodně srdnatě se pustil do toho boje, tady jste viděli. chce tu Českou republiku prosadit v tomto sportu opět. Helikoptéru s krosem a tady ještě backflip s krosem a s grebem. Marek Polan, můj spolubojovník, ještě zjíst v boulích. Daniel Honzik 63,17, 29.